Pololetní vysvědčení jsou rozdána. Kvůli pandemii koronaviru si ale letos pro vysvědčení fyzicky přišli pouze žáci těch nejnižších ročníků základních škol. Konkrétně na Hradecké základní škole Pouchov školáci netrpělivě vyčkávali, až dostanou vysvědčení do ruky. Paní učitelka každému školáčkovi zhodnotila uplynulý půlrok a jeho schopnosti, předala vysvědčení a také papírovou korunku od hradeckého magistrátu. Tak zatím to je dobrý, ty přestaneš čukat a zpívat, aby mohly být furt ty samý jedničky. Jo? Tak, ty si se můžete zatleskat. A takhle už vypadaly třídy vyšších ročníků. Prázdné lavice a žádný školní ruch. Od začátku školního roku je většina žáků kvůli pandemii koronaviru na distanční výuce. Kvůli epidemiologickým opatřením proto letos žáci dostali vysvědčení v elektronické podobě. U nás jsme to uchopili tak, že formou programu bakalář, který vlastně zpracovává veškerou klasifikaci a k němuž rodiče mají přístup, tak od dnešního rána vlastně to vysvědčení bylo, nazval bych to, zviditelněno v té elektronické podobě a žáci ho fyzicky dostanou až první den po nástupu, po ukončení té vlastně distanční výuky. Ministerstvo školství také letos doporučilo, aby se žáci hodnotili formou slovního hodnocení, případně kombinovaně. Drtivá většina škol ale zůstala u klasického známkování. Pan ministr to určitě myslel dobře, o tom vůbec nepochybuji, ale my tím, že máme zkušenosti se slovním hodnocením z našich prvních až třetích tříd, kde vyučujeme z prvky začít spolu, tak víme, co to obnáší za práci, víme, že je potřeba žáky na to připravit, že to vysvětlit rodičům, takže jsme se domluvili s kolegy, že v podstatě je nemyslitelné, aby se to zaprvé stihlo, aby to mělo vypovídající hodnotu a aby to v podstatě rodiče vzali tak, jak to je myšleno. Takže my jsme zůstali, já věřím ze zkušenosti, že i většina ostatních škol jsme zůstali v těch ostatních ročnících u klasické podoby, to znamená známkování. Teď školáky čeká jednodenní pololetní prázdniny a v příštím týdnu se ke studiu vrátí ve stejné podobě jako doposud.